Před pár dnama jsem se s Zbrkingem domluvil, aby mi na můj hlavní účet na Cold Networku nahodil CPS Bypass a rozhodl jsem se toho řádně využít. CPS Bypass vlastně znamená to, že nedostanu ban, ať tady klikám kolik chci, prostě můžu klikat 500 a neměl bych dostat ban, jo? Aspoň takhle mi to Zbrking řekl, takže budeme spolíhat na to, že to je pravda. A jo, jelikož jsem asi před 4 nebo 5 rokama, když jsem byl na střední, když jsem nastupoval na střední takhle, zase tak starý nejsem, nosil rovnátka, tak kvůli tomu jsem si koupil elektrický nebo oscilační zubní kartáček a nenapadlo mě nic lepšího, než to vyzkoušet tady. Takže jo, tohle je můj kartáček, má několik režimů vlastně, jako čistící, nějaký gum care, refresh, to je jenom na rychlý prostě, když někam spěcháte, sensitive na citlivý vlastně, masáž nějakou, nevím, prostě já používám to normálně to čistící jenom, to clean. Zapíná se to tady tímhle, že jo? No. Nicméně, zkoušel jsem to na téhleté svém myšce, s kterou hraje úplně normálně. Je to Model O, růžová. Ale co jsem, na to jsem přišel, tak prostě, i když ty switche normálně double clicku, jsem na tom prostě schopný dát vysoký CPS, tak prostě, když na to přiložím kartáček. Tak to prostě nic nedělá. Zkusím udělat tohle, protože bez té hlavice to prostě, ty vibrace jsou silnější. Ale prostě můžete vidět, že to prostě nic nedělá. Takže já teďka zkusím vzít svoji starou myš, což je Logitech G Pro, a zkusíme to na ní. Tak já už ji tady mám zapojenou a můžeme to zkusit. To si děláš srandu, prostě konstantních 20 až 22 CPS. Hej, já jsem hnedka tu, já jdu pohledat po domu všechny možné myši a zkusíme to na všech z nich, protože pokud to funguje na Logitech, která nedouble klikuje, tak jsem zvědavý, co to udělá na ostatních myších, takže já jsem hnedka tu. Tak jo, mám tady bráchovu Razer Tether Chroma. Já bohužel svou už nemám, protože no, to je jedno, k tomu se nebudeme vracet, prostě moje myška už není, takže jsem si půjčil bráchovu. On si koupil novou kvůli tomu, že ty switche prostě už jsou vyklikaný, takže uvidíme, co to s ním udělá. Nicméně jdeme to zkusit. OK, asi mi prostě koupil novou. Tak jo, jsem zpět s další myší. Tohle je Razer Mamba Elite, kterou jsem si kupoval asi rok a půl zpátky v létě. A upřímně je to asi nejhorší myš, co jsem si kdy koupil prostě. Ten tvar je v pohodě, ale ty switche jsou takový, že se na tom kliká neskutečně divně. Butterfly klik na tom prostě nejde dát víc jak, jo, prostě switche vůbec nedoklikují. A nejhorší je na tomto kolečko, prostě to si dělá opravdu co chce. Scrolluju, chvilku nic, pak to přeskočí o random sloty, buď dopředu, dozadu, to je prostě úplně. Je to nejspíš vada jenom tady tohohle kusu, že to nemají všechny, ale prostě, nevím, zklamalo mě to. Ta myš stála přes 3500 a není to zdaleka prostě to, co bych od toho očekával. Takže jo, ale jdeme to zkusit. Třeba si povede líp, jak jde tetherka. OK. Maximálně jsem tam viděl nějakých 10 nebo 11 CPS, takže nic moc. Zkusím ještě jednu, mám tady myš, kterou jsem měl úplně jako první, je to nějaká trastka, takže uvidím, co to s ním udělám. OK, tohle byla moje úplně první myš, ne přímo tato, tuhle měl zase brácha, protože ta moje prostě už neexistuje. Asi je poznat, kdo tady hraje víc. Je to taková ta klasická gaming myš, co v tu dobu měl úplně každý. Tady tohle je nějaký ten dvojklik, jo, podívejte se, že kliknu jednou, klikne to dvakrát. Takže to zkusíme určitě i na tomhle, ale napřed se podíváme na normální tlačítko. OK, 6 CPS, to není vůbec jako něco, s čím bych jako byl spokojený, takže zkusíme ten double click. OK, tohle nevypadá nadějně, takže zatím je na tom nejlíp G Pro, ale já jsem dostal nápad, protože pod náma v bytě, pod nájmu bydlí můj soused, který jako hraje snad ještě víc jak já. On sice hraje CSko a takový věci, ale nicméně on má taky nějakou myš, takže já se půjdu zeptat, jestli bych si mohl půjčit. A jo, uvidíme se. OK, soused nebyl doma, takže jsem se vyhnul trapné konverzaci s ním, ale myš mi půjčila jeho máma. Zjistil jsem, že ta myš, kterou on má, je klasická iFortec Bloody. Nevím, jaká to je, jestli V7 nebo V8, prostě nějaká Bloody, úplně taková ta stará. Takže jo, tahle myš má navíc funkci dvou a trojkliku. Takže to zkusíme určitě i s tím, ale já jsem zvědavý napřed, jestli to, co to udělá s normálním tím, s jedním kliknutím. Takže jdeme na to.
Kámo, přes 30 cps, co si děláš pr... Zkusíme to s tím double klikem, jestli to bude fungovat. Double click by měl fungovat tak, jo, že kliknu jednou a kliká to dvakrát. Toto není legit, jo, toto prostě pokud v Minecraftu máte a normálně to používáte, tak je to prostě banovatelná věc. Já mám teďka domluvený CPS bypass, takže bych za to ban dostat neměl, ale normálně prostě to nepoužívejte, jo, je to normálně jako cheat. Ale nicméně jdeme to zkusit, protože jsem zvědavý, kolik CPS s tím dám. Tam bylo 40, tam bylo bez prdele 40, to si děláš srandu. Já už se k těm 40 snad nedostanu, to není možný. Padesátka, kámo, to si děláš srandu. Tak počkej, já jdu zkusit ten triple click. Triple click by měl fungovat tak. Já skliknu jednou a klikne to třikrát. A ve hře to máchne rukou dvakrát, jo, takže. Okej. Okay. To už je jako hodně hardcore cheat tohle, takže jsem zvědavý, co to s ním udělá. Ok, vylítává to k ním 30, já to zkusím dodat ten clean, protože ten vybude trochu rychlej a uvidíme. Já jsem tu myš asi rozbil, nebo já nevím, ale to prostě už nekliká skoro vůbec. Já jsem tu myš ležit rozbil, to si až prdel. No tak to nevím, co teďka budu dělat, jestli jako budu muset mu koupit novou myš, každopádně tohle by nemělo být tak drahý, protože je to jako fakt starý a je to prostě shit myška, takže. Já jsem chtěl točit ještě jako nějaký fighty s tím, ale já jsem to prostě rozbil, kámo. Jako normálně takhle to funguje, ale. Ale prostě už to nedává ty vysoký tyhle. Hej, já jsem tu myš asi fakt jako legit rozbil, to prostě nechci klikat, ani na žádným modu prostě. Ok, takže jelikož jsem zlikvidoval myš, na které šlo přes 50 CPS, nejsem na to hrdej, tak musím prostě zkusit točit fighty tady s touhle, takže jediný, co mi tak jako připadá, že by mohlo fungovat, že bych si ten kartáček dal takhle mezi dva prsty, zapnutej a prostě bych s ním takhle aimil. To je takový jako jediný, takže to zkusíme. Ok, to by mohlo fungovat, takže zkusíme jít do Unranked Combo. Ok, fightíme někoho, takže já si ještě rychle vypiju tohle. Bože. Ok, nechápu, jak jsem vyhrál, ten týpek asi neměl jabko nebo nevím co, ale dobře, zkusíme to znovu. Týpek má 200 ping, no to bude sranda. OK, tohle je těžší než se zdá, protože musím actually držet ten kartáček tak, aby vůbec klikal a ještě aimit, takže. Haló? Yes, kámo, já ho zabil. Ok, já myslím, že to by stačilo.
Děkuju moc Zibekingovi za CPS Bypass, protože je to prostě, je to hustý. Pokud se vám tohle video líbilo, tak dejte like a pro další takovýhle šílený content odebírejte, staňte se mým členem, pokud mě chcete podpořit a jo, mějte se.